Dobrý den, dámy a pánové, milé děti. Co vám budu povědat? Stojí to za prd. Ale už jsem mluvila na kameru chvilku. Včera, asi 5 minut. Ale nakonec jsem se rozhodla, že vás s tím nebudu zatěžovat, protože prostě ten start serveru byl jak jinak než brutálně chaotický. Nevím, o kolik se to posunulo, protože spustili to, nebo měli to spustit v 6 večer teda našeho času a nevím, v kolik v noci našeho času to nakonec jako opravdu vyšlo. A ráno, když jsem se sem snažila přihlásit, tak se mi to jako povedlo, ale půlka věcí byla rozbitá, třeba nefungovaly ostrovy, takže se dalo pobejvat jenom na spawnu. Včera, předevčírem, no nevím, už ani to si nepamatuju, protože říkám, já jsem úplně, úplně marná. Tak jsem jako rezignovala na to, ne, do Warzone nejdeme, ne. Rezignovala na to, že bych jako se nějak moc výrazně snažila. Tohle to je druhý ostrov, který mám. První jsem, hele, tady mi zůstávají ležet na zemi věci, to ne, teda jako. Druhý ostrov, který mám, začala jsem s, ne, premium, nevím, jak se tomu tady říká, ono je to v podstatě jedno, ostrovem, říkala jsem si, že to jednou zkusím a po dnu hraní jsem ho nakonec nechala smazat. Dlouho jsem se rozhodovala, jestli ten progres za celý den mám jako hodit za hlavu nebo ne. Zabalila jsem si pro jistotu do inventáře všechny věci důležitý a zůstaly mi. Zrestartoval nebo vyčistil jsem, oni tomu neříkají restart, ale clear island. Takže se mi vyčistil jenom ostrov, ten jsem založila potom novej, tady ten úplně základní klasický skyblockovej. A je to boží, protože ten premium ostrov sice má v sobě oréčka, ale nejsou to tady ty orsídy, ale klasický vanilácký oréčka a drop z nich má jiný ID než z tohohle toho, takže třeba uhlí prostě je naprosto k ničemu, protože se nedá použít v receptech, nejde ani prodat a zůstane člověku v podzemí, sice asi jako na dvou čancích, spousta bordelů, který než může vytěžit, tak jako to strašně dlouho trvá. Kdyby to byly ty orsídy, tak to má jako nějaký význam, ale v okamžiku, kdy je to vlastně úplně k ničemu, tak je to úplně k ničemu, jak to říct jinak. No a za tu dobu, co jsem začala hrát, jsem se trošičku už zorientovala. Změnilo se několik zásadních věcí, změnilo se třeba to, že, no, se nechci teleportovat. Upgrady jsou výrazně dražší. Mm-hmm. Ne, nebylo to 15 mega, byly to desítky, stovky tisíc. Levely Islandu teďka momentálně, na rozdíl od té předchozí sezóny, neovlivňují, co člověk může na ostrově pěstovat a co pokládat za oréčka, ale limitují v redstoneu a v jiných věcech. Budu to muset vylepšit, protože bych ráda minimálně magma blotky. Ráda bych teda i auto česky nemám, ale ráda bych observer, ale to je 5 mega, to jako fakt nedávám. Magma bloky bych ráda kvůli rabitům, králikům, abych mohla je přestat vraždit takhle, protože on je to docela únavný. A akorát před chvilkou jsem konečně se dostala na další level v, jak tomu říkají, grinding a můžu zabíjet endermity, ne, že bych měla spawner na endermity, ale tak jako třeba budu mít štěstí a v denním kitu dostanu. Včera jsem štěstí měla a v denním kitu posedlo s uklízení inventářem, jak jste si jistě všimli. V denním kitu jsem dostala včera tohleto, což je asi největší novinka, kterou přidali, stejně jako jsou orsídy, tak jsou momentálně cropsídy.
Je to strašný, strašně to limituje, protože člověk dostává z orsídů, to můžu vlastně ukázat, tady ty sídy a z 8 sídů se udělá jeden orsíd. No a z kropů teďka nově padají kyblíky. A z 8 kyblíků může člověk udělat zase jako ten sít, to semínko, a z toho rostou ty věci, jinak pěstovat nejde. Ze spawnerů padají šárdy. No a kokoa bíny jsem mi včera nasekala, nebo předevčírem asi 400, což je na spawnu strašná, strašná sebevražda. Teda není to tak hrozný, ono to jde docela rychle, ale spadl mi jeden kyblík, jeden jsem si koupila a večer potom teda mi spadl tenhle ten. Jak jste si všimli, tak mám melounovej, ten jsem teďka dneska večer koupila na dražbě. Je tady ještě. Teďka stojí 3 mega, já jsem ho koupila za 200 tisíc. Ne, nejdu do Warzone. Ani smykem teďka, je tady moc lidí. Možná, jako kdybych vám ji chtěla ukázat za chvilku, tak jako jo. A ve Warzone jsem byla, našla jsem tam docela zajímavé věci, teda spousta je toho blbostí, třeba Diamond Hoe, tím, že se nedá pěstovat, tak nevím, k čemu by byla. Tady jsou farmářské věci, nějaký žrádlo, to se dá koupit. Různý drop, to asi všechno prodám. A největší úlovek jsou dvě stránky ze Shepherd Pie a jeden Sky Spark, z toho se dělá ten Sky Drop do Warzone. Ten malou mě prostě nedá spát. Jeden se prodává jenom za 200, takže jich potřebuju kolik? 1000, aby se mi vrátila moje investice. Strašný. No a těma debilníma orsídama samozřejmě se úplně brutálně změnila celá hra. Protože já jsem tady trénovala jak blbec redstoneové farmy a těšila jsem se, jak jako začnu hezky od začátku a zkusím tentokrát to jako vymyslet, abych jako nezanedbala první sezónu. Já jsem jela hodně, hodně na těžbu, já jsem prostě jela hlavně v dolech, což jako předpokládám, že vás nepřekvapí. Víte, že mě když ukážete důl a dáte mi krumpáč, tak já jsem schopná tam strávit jako 100 let. A pak jsem zjistila, že prostě mám všechny ostatní statistiky strašně nízký. Takže to úplně nevyšlo. Teda nevyšlo, že jo, tak jako učila jsem se, ale doufala jsem, že tentokrát to rozjedu líp, protože z toho pěstování byly nakonec docela pěkný hvězdičky. No a vidíte, já mám ještě něco tady. Jo, ještě tu jsem koupila, ostatní mám za od sebe. A koupila jsem si sílaterny, protože proč ne? Protože normálně je tady člověk koupit v shopu nemůže, ty jdou jenom s builders kitem. Což je věc, která mě tady docela rozčiluje, že spousta bloků je nedostupná a já vlastně nevím vůbec, z čeho mám stavět. Ještě jsem se nerozhodla. No a tak, ale čekám. Pardon. Pardon, kašel. Ne, že bych byla nějaká nastydlá, ale prostě jak mluvím z patra, je tady teplo a suchý vzduch, tak mi to dráždí. Tak čekám od té doby, co jsem začala hrát na vás, abych s váma otevřela tady ty Ancient Runy. Ty padají při těžení koblu a uhlí, naopak, že jo? Z Ice Shardu mi, nebo z Ice, nebo z ledu prostě mi nepadla, zatím ani jeden, padávaly z železa, takže možná na další úrovni. A jsem strašně zvědavá, co tam toho bude. Už jich mám 15, tak doufám, že nám to celý nespadne, protože oni jsou graficky docela nároční. Lítej a bum bum bum. Stejně je nejlepší je samozřejmě otvírat takhle najednou, protože je to asi největší prča. Tak, co máme? Vít, Jo. Tak. Sugarcane, hezký, netopíry, endermity, pěkný, iron a potato, stone, ancient booty.
Tak jako to není špatný, vypadá to trošičku líp, než padaly věci předtím, i když jsem doufala, že by mi mohly třeba spadnout nějaký stránky receptový, ale ne. Jinak tady jsem začala dělat enchanty, zatím na kamenný nástroj. Jak jste si všimli, mám enchantovanou motyčku. Doufám, že potom při těžbě motyčkou třeba začnou tady ty kyblíky padat trošičku víc, ale nejsem si jistá. Samozřejmě mám tak málo XPček zatím, že mi to ještě potrvá. Tak, custom crafting table. Co to bylo? Potatoes. Měla bych potom tyhle ty věci srovnat, aby to začalo trošku jako vypadat k světu, ale to musím nejdřív trošičku zvětšit ostrov a to znamená zase se vrátím k tomu, že vymyslet, z čeho já to budu stavět. No a necháme je žít ty věci, já to prostě uklidím do čestek a budu vám ukázat, jak to tady vypadá. Ne, do Warzony nepůjdem. Nechám věci tady, kdybych změnila názor. Vezmem si sebou meč a chleba. Chcete vidět Warzone? Asi jo. Tak to dáme. Klasický ostrůvek, lidi jak nastláno. žuch. Hele, sugarcaneový ostrov. Tak. No a jsme mrtví. Zaplatíme ještě jednou 1 000 tárů, spadneme vedle někoho, nevadí. Je to takový napřed, zrušili imunitu, takže Warzone je hodně, hodně divoká a tím, jak se servery rozjíždí, tak samozřejmě je tady strašně lidí takhle večer, protože já mám momentálně 8:30, tak je tady jako extrémní množství lidí, protože Kanada a státy mají samozřejmě popoledni, myslím. Asi žádnou Česku nenajdem, budem znovu mrtvý. No a co se mi hodně, hodně nelíbí, tak je, že celou Warzone takhle sparkurovali. Takže já samozřejmě permanentně padám dolů. A nevím, jestli jako je to jenom můj parkour styl a neschopnost, nebo je to tím, že taky mám docela blbej ping. A tím, jak je tady hromada lidí, tak ten server docela laguje. A tady ty díry byly dobrý, ale oni jsou tady potom takový jako megalomanský džuzny, který, tam je taky nějaký hambáč, který prostě jdou strašně špatně přeskakovat. Já nevím, jestli to má 4 bloky, já vůbec nechápu, jak to mám prostě udělat. Říkám znovu, kdybyste našli někde nějaký tutoriál jako parkour pro blbce, tak mi pošlete prosím vás link, protože já nevím, jako to je úplně marný. No a s Warzone se samozřejmě budu muset nějak poprat, protože bez toho to samozřejmě nepůjde. Ale nevím jak. No. Takhle toto vypadá, je to spousta rozesetých ostrůvků, jsou tady různě takhle farmářské oblasti, tady jsou třeba kokoabíny, jsou tady různé breberky, kde se dají zabíjet zvířátka, jsou tady i oblasti na těžbu a je toho hodně, no. A oblíknem si gatě aspoň. Utečem na spawn. Nelíbí se mi tady. Což znamená 15 sekund, 11 sekund. Nesnáším to. S nějakýma těma touknama, boost gemama je tady to možný zkrátit a mít třeba inventář i ve Warzone, ale nejsem si úplně jistá, jak to funguje. Tak, spawn. Co je další novinka, je rybaření jako skill. Ale do toho jsem se ještě moc nepouštila, protože bohužel rybařit se dá, myslím, jenom tam. A to je spousta práce. A je tam strašně narváno. Takže tamhle jsou obchody, ty jsou dostupné z shopu. Tam byl pán, co prodával imunitu, který mi tak strašně chybí. Tamhle jsou zvířátka na zabíjení.
Támhle je farmářská zóna a támhle je těžební oblast. Tamhle jsou nějaký portály, které nevím, kam vedou, ani nevím, jestli někam vedli. Tady je enchanting, tamhle je stůl, ve kterém se ty enchanty vylepšujou a případně se z enchantů dělají arcane energie. Tady je vít, teďka to vypadá, že je jako nesklizený, ale myslím si, že tam dolezu a změní se to. Ne, ty jo, tady je vítu. To je docela vzácnost, že by to bylo takhle vyrostlý. Ale nebudu teďka se tím zdržovat. Tady je Fred, ten má úkol, ten už mám hotovej. Támhle jsou dál potom další ostrůvky. Další úkol je potom u Cobblestoneu, myslím. Tam je další pán, který vám zadá úkol na těžbu. A měla jsem pocit, že tady býval pán na zabíjení zvířátek, ale nenašla jsem ho. Býval pán na parkour, ale parkour se zrušil. Až na tu Warzone, která se tím výrazně zhoršila. A to je jako fakt jako hodně z mýho úhlu pohledu. Ne, nejdu tam znova. Ten byl tady, jak je balón. A myslím, tady někde. Ale ten už to není. Hele, tady je nějaký pán. To je ten, co měl ten úkol, ou, kraftící úkol, no jo, vidíte. To je pán, co měl původně úkol na parkour, ale ten tady není. Zákaz rybaření. No, rybařící ostrovek je tady, bohužel se k němu nedá teleportovat, jinak na spoustu míst se dá teleportovat, když si to člověk potom zaplatí. A tady se lidi rozptylují podle skillu k různým svým rybařícím oblastem. Možná jsem se mohla taky podívat, jestli tady pán nemá úkol. Každý to jezírko je nějaká úroveň. Pravděpodobně potom podle toho bude i drop. Ale já jsem pořád na jedničce, takže vím kulový. No a crafting mám zatím špatný, protože nemám žádný pořádný recept ani ty fish sticky. Takže no, tak jsem chtěla se předvíst a skočit na krabice, ani to jsem nedokázala. No, takže na to musím ještě zapracovat. Ach jo, tak. Tady nám to hezky roste a dělá se to, zvířátka se despawnula. No a co já teďka plánuju, tak je... Mám ještě nějaký kvarc, mám i nějaký vypálený armored stony a jdu popřemýšlet, jak to tady trošičku zkulturnit a samozřejmě obhospodářovávat svoje statky. Těším se na další kit, jsem zvědavá hodně co dostanu, budu hlídat aukci, vyberu si od tam teď ty zatracený sílaterny a zkusím se dát někam do krabice. Mám docela dost hvězdiček, musím dovylepšit. Vidíte, to bych měla udělat asi jako první. To vylepšit level do těch opry magma bloky. A to mi toho za stolik, ale jo, ještě jo, bylo by toho docela. Teleportry nepotřebuju. Farming roboty nemám. Dispensery, kvůli tomuhle jednomu tento noncu to nemá smysl. Grinding roboty nemám. Schématiky toho bohdá nebude. Observery 5 mega nemám, takže zatím dobrý, zatím se nemusím namáhat. Magma blouky byly asi jako zásadní, protože fakt potřebuji začít zabíjet králíky, případně ty endermity. Sběr nevím vůbec, jak vyřešit. Asi to dopadne tak, že se tam prostě do toho stoupnu, když nebudu zrovna u počítače a budu to sbírat, takže to bude do mě padat. Co se dá dělat, no. Tak, já jdu pracovat, přijdu vás ještě pozdravit. Tak jsem strávila nějaký čas tím, že jsem stavila ostrov, ale tohle moje práce není. Rozšířila jsem to na 2x2 čanky. Když smáčnete F3G, tak jako tady to vidíte,
tady je platforma, tamhle je platforma, tamhle v lohu je platforma a nikde nejsou. Chvilku jsem byla na spawnu a asi se mi neuložil ostrov. Bože, nesnáším svůj život, občas jako fakt toho mám plný kecky. Přemýšlím, o co všechno jsem tím pádem přišla, protože jsem něco kupovala, já nevím, no to je prostě boží, že jo. Samozřejmě bloky nemám, jestli se to nenačte. Zkusíme se šoupnout na spawn. Zkusíme zpátky na ostrov. Ne, prostě zmizelo to, celá ta práce. Ach jo. Tak nevím, co si o tom mám myslet. Čekám, co mi odepíšou. Ale vidíte to, je tu. Oni tu jsou taky. A nic. Ha. Ach jo, UFO. Bojím se. Vyloženě se bojím. Až odejde, začnu stavět, budu doufat, že UFO zmizí a práce zůstane. Zkusím to dořešit, pak se ozvu, ale je to fakt jako divný, vůbec nevím, co to je. Jsou tam pořád. Pořád nevím, co to je. Pro jistotu jsem od té doby neopustila ostrov. Dostavila jsem to trošičku a udělala jsem vraždírnu. Tady je uložených 16, optimum bylo asi 12, možná trošičku míň, ale tak jako nic mi nebrání, takhle jednou za čas vzít králíky a dovraždit je ručně. Systém je jednoduchý, prostě vodní proud, u spawneru je nutný nastavit blok, na kterém se mobové budou spawnovat. Tady to jsou magma bloky a za to je hozený hopper, half slab a čestka na sběr. Haleluja. Je to první zdroj financí, který je vlastně automatický. Nevím, za kolik se prodává stak masa třeba. Tři tisíce, dobře. Plus kůže, možná vypálený maso je za víc, třeba na to někdy dostaneme recepty. Tiše tam nahoře? Ne, nejdu do warzony. Ach jo. Tak, rozšířila jsem polnost, nakoupila jsem víc, taky když se podíváte na moji bilanci, tak to docela spadlo. A to tak jakože hodně, nevím, na kolika jsem začínala, to se musím podívat potom, až budu editovat video, protože mě to samotnou zajímá. Tady ty wheat bloky se dají koupit, když se podívám na shop, tak tady je někde se tady essential, tady jsou krobloky wheatu, tady jsou rabití spawnery a ještě je tady orsídy koulu. Ty zvažuju, že dokoupím taky, ale mám tak strašně mizerný krumpáč, mám teda jeden železný, že to zatím nemá úplně smysl, si myslím, nejsem si tím úplně jistá. Spíš bych se v tomhletom případě soustředila na aukci a dokupovala jiné věci. Hele, ahoj Maloune. A uvidíme, jak to půjde, no. Umírejte. Nic, no. Pro dnešek končím. Držte mi palce, ať mi práce zůstane. Já jsem si to radši natočila, abych věděla, jak to mám postavit příště, protože vymýšlet cokoliv mi dělá vždycky strašnou práci. Zkusím zapracovat a až budu mít chviličku nebo nějakou zásadní novinku a chviličku, že jo? Tak se ozvu. Poslední, co zkusíme, je kit. Ne, 25 minut. Tak to máte vážení smůlu, to asi udělám až ráno. Protože to se mi fakt čekat nechce. A no, došel mi mají zase. A mějte se krásně, dobrou noc. A protože já už mám 10 hodin, já musím jít lehnout, protože zase zítra ráno před 6 mě příšerka vzbudí.
No a dejte vědět, jestli jste se někdo přidal, nebo jestli to někdo zvažujete. Zkusit, tak? Nebo jestli jsem tady stále sama? Musím to vybrat a uvidím, kolik tam toho napadá. Jsem na to zvědavá. No. A tak, no. užívejte karanténu. Mějte se krásně a ahoj.